OK, baby, tak jde. Jedna. Dva. Raz. Dva. Tři. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Raz. Pořádně. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Jedeš. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. A jich sedm. Tak se ukáž. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Víš, to neumíš? Šest. Tak. Sedm. Dobrý, dobrý. Osm. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Bude jich devět, ale vysokých devět. Hop. Jedna. Na co čekáš? Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Ještě jeden. Vysoký. Devět. Pauza. Deset. Pojď. Hop. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Víš. Víš. Osm. Ještě víš. Devět. Ještě víš. Hop. Deset. No jo, no. Pojď, nebolí to. Jedenáct. Jeden. Jedenáct. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Nezastavuj. Devět. Nebo to půjdem znovu. Deset. Ještě jeden. Jedenáct. Pauza. Pojď. Pojď. Dvanáct. Posílík dvanáct. Je to na tobě. Tak se ukáž, jaký jsi frajer. Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Jedenáct. Poslední. Nahoru, kurva. Dvanáct. To je on. Co? Dopustu ti nohy.